přátelé, jsou to 4%, který s vámi dneska můžu sdílet. Víc fakt kurňa nemám. 3%, no, tak ještě míň. Každopádně vítejte. Dneska jsem si vás tady dal na velmi zajímavé místo. Tamhle vidíte ten basketbalový koš a jsme v oblacích. Ani nevím, jak jsem se sem dostal, ale každopádně je to nějaký hřiště školy a dalo se tady normálně vyjít v klidu. Normálně jsem musel vyjet na takový obrovitánský kopec a v momentu jsem vyjel na kopec, tady je prostě takhle stráň. Úplně vůbec nevím, jak auto to vyjelo, každopádně insane je, že tady prostě takhle basketbalový hřiště a krásný tartán hnedka vedle té školy, tak to jako, to jsem tady musel otestovat. Každopádně je tady taky krásný kostel, to vám taky ukážu. Takhle hezky je tady kostel, tam jsou mý rodiče. No jo, nemůžu tady dělat moc bordel. Ne, doufám, že máte hezky, každopádně Slovensko je úplně super, každý den vám to opakuju a každý den to je pravda. Ale jako doma to je lepší, ale zase je hezky, že tady není tolik odpadků. Samozřejmě, a jak jsem říkal, je tady spousta Čechů, to je starý člověk taky cítí jako doma, takže doma to není lepší o tolik. Mimochodem zase koutek Tour de France. Teďka neposlouchejte, doma přeskočte to, jestli jste neviděli včerejší etapu. Kámo, Cavendish. První výhra. 16 let hochu závodí. A pak další výhra. Prostě představte si, že závodíte, že vaši první výhru máte před 16 lety a teďka vyhrajete znova. Prostě po 16 letech, kámo. Když tam jsou nastartovaný 23-letý, 21-letý prostě kluci, mladý, normálně, který jsou úplně šílený. Neuvěřitelný talenti a vy jim to tam nandáte prostě ve 39, kámo, a taky tým Astana, what the fuck, man? Jak je to možný, že se řekli, že dobrý nápad prostě Cavendishovi dát tu šanci, když už jasně patřilo do starého železa? To jsem si myslel, ale asi ne. Každopádně insane. A je to věc, kterou jsem si myslel, že se nikdy v životě nestane. On porazil Eddieho Merckxe, ten nejzajímavější rekord na Tour de France mýma očima. Strašně moc jsem mu fandil. A když jsem to viděl, já jsem si říkal, to je nahraný, to, tam jsou jenom herci, to se nemohlo stát. Ale jo, fakt se to stalo, prostě to je život. A my v tom žijem, kámo. Insane, každopádně. Ještě tady bude jedna zajímavá vsuvka. Se zkusím vyskočit na koš. Čekat. To musím udělat nějak zajímavě, hezky. Tak, ať vy to vidíte. Hele, krásně ve Slovensku. Napadlo mě to teďka. Zase mi začíná padat mobil. Musím opatrně. Ano? Nikdy jsem nebyl největší skakač. Aspoň jsem se vysoký narodil, tak ubroučku dávám, ale mají to normálně vysoko, no. Bych zarankoval jenom na o něco menší. Každopádně kolik máme? 2% pořád, takže v pořádku. Dneska jsme taky, co jsme dělali dneska? Dneska jsme se byli podívat na 3 kočky, takže mám výběr obrovský toho, co můžu dát na náhleďák. Vole, a je to poslední den, co budeme ve Slovensku, zítra pojedeme do Chorvatska, takže se na to velmi těším a bude změněný název, změněný vlajky a všechno, takže se na to těšte, protože to bude úplně jinačí zase, jinačí prostředí a takhle. Tady to jsou bůstlí Čechy prostě jenom, s tím, že tady je spousta Čechů, je to fakt zvláštní, ale všichni jdou v jeden stejný moment na tu dovolenku, takže se to dá pochopit. Pořád 2%, ano, správně. Co jsme ještě dělali ráno, už to ani nepamatuju. Bože můj. Jo, ale řídil jsem. Kámo, ty silnice tady, já tomu vůbec nerozumím. Spousta těch silnic je tady prostě úzkých. Ty baráky, jak oni je tady staví, co? Se to staví v silnici normálně, ten barák vždycky. Tam je barák, který takhle rohem je na silnici, ty vole. Nebo že takhle je silnice. A tam je barák, který takhle trošičku jako přečihuje tím rohem do té silnice. A vy si říkáte, ty vole, to je jako natruc, se to tam takhle postavil, že se podívá, jak má veliký pozemek a že to tam normálně řekl, že tady bude prostě můj barák. Je jako fakt divný, že kolikrát si říkám prostě, je to silnice, anebo je to něčí dvůr.
To je insane. Ale jinak ta čist... Jo, šli jsme okolo obrovského jezera, 1%. Rychle. Je to zajímavější, je tady míň bordelu a lidi jsou tady celkově čistotnější, takže krásná kultura, cením. A uvidíme se v 7 večer. 1%. Já musím, tak si mějte like, odběr, komentář a koukejte na Kick. Ale až v moment, co se vrátím po dovolení, budeme na Kicku, jak zatím na YouTube streaming. Čau.